Nacházíme se na bioplynové stanici v Trnově, kterou společnost Agricom Bohemia uvedla do zkušebního provozu koncem roku 2023. Bioplynová stanice v Trnově vyrábí energii výhradně z místních zdrojů, především z kejdy, a transformuje ji na elektrickou energii a teplo, které se rovněž v místě farmy využívají. Celá technologie dokáže fungovat i v ostrovním režimu. Projekt je energeticky soběstačný a nezávislý a vyrábí energii udržitelným způsobem. Z technologií bych zmínil zejména obrovské plynojemy Biolene s celkovou kapacitou 12 000 metrů kubických, které slouží jako akumulátory pro vlastní spotřebu energie. Bioplynová stanice je velice náročný a specifický provoz, je nepřetržitý, 24 hodin denně jsme na telefonu, ale zároveň si uvědomujeme, že v tuto chvíli to jsou provozy, které jsou pro nás nepostradatelné. Dvě kogenerační jednotky BGA 136 o celkovém instalovaném výkonu 500 kW elektrických zajišťují dostatek elektřiny pro provoz stáje a dojírny. Potřeba je zde zhruba 400 kW elektrického příkonu. Přebytky elektřiny posílá stanice do distribuční sítě. Výkon kogenerací umí být řízen spotřebou farmy. Všechny technologie tak mohou fungovat i při výpadku distribuční sítě elektřiny. Teplo z kogenerací se využívá pro vytápění fermentačních nádrží a vývin bioplynu. V trigenerační jednotce se teplo mění na chlad a zajišťuje chlazení nadojeného mléka. Zbylé přebytečné teplo je pak areálovými rozvody využíváno k vytápění budov. Za mnou vidíme absorpční jednotku o výkonu 80 kW, kam dodáváme teplo z bioplynové stanice pro výrobu chladu na chlazení mléka. Společnost Agricom Bohemia je jedním z předních lídrů v oblasti výstavby bioplynových stanic. Na trhu působíme od roku 2006. Portfolio služeb zahrnuje veškeré oblasti bioplynových technologií, od poradenství a projekční činnosti až po kompletní výstavbu stanic na klíč a následný servis, včetně biologického dozoru vlastních laboratoří. Počátkem března 2024 jsme uvedli do provozu první biometanovou stanici na Jižní Moravě. Umístěna je v Rakvicích a biometan vyrobený technologií AgriPure Cube vtláčí do distribuční soustavy plynu GasNet. Bioplynové stanici v Trnově bych rád popřál bezpečný a spolehlivý provoz a taky energetickou soběstačnost. Byl bych rád, aby tento projekt byl inspirací pro další chovatele skotu. Děkujeme za spot Orlicko, že si jako dodavatele technologie bioplynové stanice vybral Agricom Bohemia.